Eu sento ali que estou na survival. A tady dělám nějaký blbosti. Bože, já musím mačkat 5 klávesů za raz. To je tak debilní. Já dneska taky něco natočím. V sobotu to spojím a v neděli vydám možná. Já jsem možná čo natočil, já mám kľud. Ok, takže teďka už tady bude ta scéna s tebou, jo? Takže teďka, když tak... Takže dej lomeno spawn. No. No tak, ty jsi dal ten meč, tak znova, jo? Promiň. Běž někam pryč, jo? A potom dáš lomeno spawn. Ty jsi dal totiž, ty jsi dal si do ruky meč, jo? Takže 3, 2, 1, teď. Můžu? Můžeš. Tak rozlížej se kolem. A teďka zakývej, ne, na počet. Znova. Já? No, ne, to říkám jemu. Ty tam, ty budeš za chvilku, budeš někde tady. A půjdeš takhle sem, půjdeš takhle sem, jo, na ten glowstone. Budeš se tady takhle dál rozhlížet. A najednou, crafterko, pojď ty, jo. Ty půjdeš prostě jenom takhle sem. A půjdeš se tady takhle rozlížet a najednou, až tam bude on tady na tom glowstonu, tak ty takhle půjdeš z portálu, takhle ze survivalu prostě, půjdeš z portálu, já ti to ukážu, takhle vyjdeš z portálu, a půjdeš takhle kolem něho a půjdeš tam třeba do hardcore nebo někam prostě, jo? A zase tady sprintovat či normálně jíst? Sprintovat? Normálně jdi a jakoby vlastně tam zmizíš v tom portálu, jo? A nemám ničky, ten nič, prostě bez. Ne, prostě kolem něho projdeš. A jak budem vědět z toho portálu, že kedy tam stojí? Já ti to řeknu. Čekaj, já to potom tu, já to úplně slomím potom. Ne, sakra, tady tam ten týpek tady. Takže pojď tady. Jedna teď. No. A teďka vyběhni. Ne, proč se tam ta šla holka ta do prdele? Vypadni ty. Tady běhá pořád dokola. Bože! Vypadni! No běž, vypadni ty jogír. Vy jste rovnou za portálem. Počkej. Iba někdy dostaneme, dobré, už je v hardcore světě, no můžeme jít. Hod, super, tak zvolit lákal. Dobrý, easy práce. Tak pojďme když tak znova, jo? Ono prší do toho baráku. Jo. Ha, už jsi dotočili? No právě, že my už tady na tebe čekáme. Jo. Ty jsi asi spol to mikrofon, že jo? Ještě bude ta... Jsem omylom byl... Omylom mi to pěl, dej jedna. Ty máš jim v hlavě! Ty máš jim v hlavě! Zalez do toho bajáku. Ty. Lol. A co ten čip? Asi umrám, hej, mixer. To musíš asi... Máš nějaké věci u sebe? Ty máš jim mezi nohama. Máš nějaké věci u sebe? Ne. Tak běž někam, já tě tady, běž někam mimo resku a já tě zabiju. Vy se mi všichni lagujete. Ne. Ty máš co? Bože, tak se utop, já mě tě nejde zabít. Pojď var pvp, alebo jen radši. To je zolko. Ok, dobrý. Teďka uděláme takovou, teďka uděláme scénu, jak prostě jenom takhle... Kurňa, já to asi zpomalím, nebo jde to nějak zpomalit v té kantazii, blbe, já nevím. Hej, dá. A tak já to musím udělat jakože tak půjde prostě tak... Dá se spravit, že nějaký frame necháš na 3 sekundy, na viac sekund. Tak
prostě tady takhle přijdeš k tomu baráku, jenom takhle půjdeš po té cestě a to pak střihnu a dáme jakože k tomu baráku, tak běž sem. Běž tam, kde jsi předtím stala, jenom tak prostě přijdeš k tomu baráku, jo? Tady? No, běž. No, tady. Teďka já tady takhle půjdu. Jo, dobrý. Takže počkej. Teďka takhle jako přijdeš a zazvoníš jakože. Jo. Počkat, ne, ono to otevře ty dveře, že jo? Sakra, to jsem nedomyslel. Ne, nebo jenom tak na to klikneš, jo? Jenom na to klikneš. Jo. Ne. Můžu? No tak stůj tam, kde jsi stál. A ne, ty takhle budeš koukat na ty dveře a jenom se tak otočíš, jo? A zaťukáš na to a zase se takhle otočíš. Jo. Že? Běž trošku víc dopředu. Tak, no, můžeš. Tak dobrý, teďka už budeš zase ty, krafterko. Že teďka, ty se nebudeš hýbat, jo? Budeš jenom takhle stát. A ty takhle normálně přijdeš prostě, otevřeš dveře a začneš kývat jakože. Dobře, už chápem, ahoj. Nech ty dveře otevřené. Nech, neserte s tím. Já nic nedělám. To Nik. Tak, jasně. Jak to, že tu nemůžu dávat PvP? Já už jsem to dal na to. Znova, přestaňme dělat kraviny. Nechte toho. Já nikdy. Narovnej se na tu cestu. Tak, jenom prostě zakývej. Jenom tak zakývej, třeba 5 vteřin kývej, jo? Teď. Jo. Tam dvere. Tak teďka tady prostě vylec, budeš takhle mezi dveřma, krafterko. A nešiftuj. A jenom budeš říkat prostě, ne. Zkusi to. Můžem. A daj prostě tak nahoru a dolů, jednou. Jo. Jo, takhle je to dobrý. Ne, počkej, budeš to jako říkat jakože ne, plus. Takže vždycky ty řekneš jednou takhle, ne. A ty řekneš zase takhle jednou, ne, jako plus, jakože. Vždycky, tak se vyměníte vždycky, jo? Mhm. Bože, to je tak dementní natáčení. Tak můžem. Zkuste to. Tak. No, teďka ty, Niku. Se to dali oba dva zaraz. O, to pak můžu nějak vystříhat, ale... počkejte, uděláme to znova, jo? A to pak, dobrý. Nech ty dveře otevřené, jo, to bylo také. Tak, teďka chvilku počkáme. Neser se mi do záběru. Tak, no. Už si to připrav. No a teď dej. Super. V podstatě to máme. Jo a teďka uděláme tu poslední scénu. Mám to vycvičený. Ne, jo. Vycvičený griefer. Já už jsem tady to pár baráků rozgrifoval. Tak, máme to hotový. Takže se začíná zeditovat, to už bude ta horší část. Tak díky, že jsi tady, jsi mě tam otravoval na začátku. Mně předtím totiž nedošlo, že bych ten tvůj v uvozovkách skin, totiž vypadá trošku blbějc, víš, tak. Jako, vypadáš jako noob, tak ty se tě urazil a už se mnou nikdy nebudeš natáčet. Proč ne? Bitku vole?